Právě jsem se dozvěděl to o Lerim. Proč? Proč? Nevěděla jsem, že jsi ho měl tak rád. Ne, proč nenapsal závěť? Bavil jsem toho staříka 20 let. A k čemu to bylo? Aby se někdo jiný pěkně nabalil na tom, co patří mně. Víš, Hildo, že Salem má vlastně pravdu? Mít přátele je zbytečné? Měli bychom napsat svoji poslední vůli. Na to máme ještě spoustu času, jsme mladé. Ve srovnání s čím? S mrtvým mořem? Jenom jsem chtěla říct, že člověk nikdy neví. Podívej se na Larryho. To je něco jiného, Larry byl... Ve skvělé kondici. Ano, ale on nekouřil, nikdy... nepil a nejedl hamburgery. A cvičil vůbec? 7 dní v týdnu. Tady to máš, my necvičíme a proto se nemusíme bát. Hildo, já vím, že všichni doufáme, že budeme žít dlouho, ale každý stejně nakonec... Ne, neříkej to! Vím, že to není moc zábavné téma, ale musíme zařídit, aby o naše milované pozůstalé bylo dobře postaráno, až... Natáhnete brka, vypustíte duši, zatřepete bačkorama... Sejleme! To je tak morbidní. Než jste sem vtrhli, tak jsem prožívala krásné chvíle. Kevin mi řekl, že jsem jeho můza. To je báječné. Tvoje teta Hilda by si přála tradiční pohřeb, takže sežeň dobrý pohřební ústav. A až nás moucha Cece pošle na věčný spánek, tady je mapa s pokladem, který jsme schovali u nás na zahradě. Je to ve Zlaťácích? Hildo, říkala jsem ti, abys udělala raději kopii. Dobře. Fungovat to bude až zítra. Nemůžu uvěřit, že ty dvě staré ochechule nechali tu mapu jen tak válet v kuchyni. Od Hildy bych to čekala, ale od kvantového fyzika? Zakopali tady do hliny víc než 100 000 dolarů ve zlatě. Bůh je milosrdný, našel jsem zlatou žílu. Díky těm zlatáčkům se budu moci celý zbytek života už jenom válet. No, s tím válením měl pravdu, že?